Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Stonebloku dvojky. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase tady nahoře na obrazovce máte odkaz na celou sérii a můžete to skouknout ještě předtím, než se pustíte do tohohle. Jinak zase tady proběhnou stream a ukážu vám za chviličku, co jsme tam dělali. Každopádně teďko jsem tady nahoře v Endu pro jeden jediný zajímavý úkol. A to jest, tady máme questy a potřebuju, abych splnil tohleto, aby jsme se mohli dostat k těm dalším questům. Takže máme navštívit End a máme se dostat až nahoru. Což teoreticky tady tak nějak jsme, ale nevím, jestli se nám to tady splnilo, takže já se pokusím tady trošičku tak jako chodit, lítat, ale pořád se mi tohleto bohužel z nějakého důvodu nechce splnit. A takže, no ne, vážně, mám to splněný nebo ne? Počkat, vyzvedneme si. Jo, počkat, my už to máme splněný. Aha, no tak dobře. Tak jo, tak tohle je jenom tak jako pro vás, kdybyste náhodou nevěděli, jak tohle splnit, tak to tady máte takhle napsaný. No dobrá, no a já teďko se vrátím zpátky dolů na portál. Tak, tady skočím dolů. Tak. A vážení přátelé, chviličku to trvá. Tak, než procestujete prostě všechny tyhle ty. Tyhle ty teleporty. Tak, mining. Tak, a už jsme tady. Teďko skočíme sem. Portneme se ještě jednou. Halo, prosím. Tady jdím redom. Ale no tak. Dobře, mimochodem dostali jsme Signalum Conversion Kit, což je docela dobrý, protože si můžeme potom tím Conversion Kitem předělat náš přístroj na mnohem lepší. Každopádně, teleport domů a jsme tady. Tak jo, pro zrychlený začátek, už to zase ukládá. Pro zrychlený začátek. Tak na streamu jsme dělali hodně slepice. Tady si můžete všimnout, že se nám podařilo dostat se do našeho ultimátního cíle, teda alespoň prvního z ultimátních cílů, a to je drakonivá slepice. Takže ta nám teďko produkuje, máme je na desítkovaný, takže máme drakonium, což je super a s tímhle si budeme pracovat. Udělali jsme ještě pár dalších slepic. Každopádně chystá se tady na nás jeden upgrade, který budeme muset udělat, a to jest tady to. Tenhle jste kolektory předělat na trubky. No a já už jsem zkoušel tady tohle to předělávat na tyhle ty normální transfer pipy, ale oni z nějakého důvodu tady v tomhle modpacku jsou docela hodně pomalý. Takže na streamu jsme vyvinuli speciální technologii Pulsating Iron Chicknu, který asi teda budeme muset ještě tady nadesítkovat. A tady to tady právě přesně slouží k tomu, aby jsme ještě minimálně jednu tuhle tu Pulsating Iron slepici dostali, a protože pak je můžu nadesítkovat. Ale už to samotný, že máme tuhle tu Pulsating Iron chicknu, znamená, že můžeme mít Pulsating Iron, což nám umožní přístup k docela slušným trubkám, které nám v tomhle tom pomůžou. Takže tak, čili tohle co jsme dělali, jinak ty slepice, ty jsme udělali za A kakaový, potom klejový, potom krvavý slepice, potom snowballový, potom netherwortový, lapisový a slimeový. No a potom ty drakoniový, takže tak. Jinak, současně s těma drakoniovejma, potom, protože jsme vyplejtovali všechen čas v lahvi, tady můžete vidět, že tady mám teďko 7 minut, tak jsme použili akcelerační vantku, která je super, jo, já vám ji ukážu v praxi, pokud ji neznáte náhodou z naší předchozí série. Takže takhle. Klikáte s tím na to a ono se to zrychluje trošku, jo, vidíte, že to jede trošku rychlejc, akorát, že tady ta vantka se velice rychle spotřebovává, takže jsme si udělali tady ten vyverní flux kapacitor, který se právě dělá z drakonia, v tom nám právě pomohlo to drakonium, no a ten se dá nabít až do 64 milionů RF, což znamená, že on nám tady dobíjí tu naši hůlku, což znamená, že my ji můžeme používat více, ale hlavně se nám potom bude hodit na dobíjení třeba naší pistole a dalších věcí, třeba brní, až ho budeme mít na sobě. Takže tak, a dobíjí se relativně rychle v tomhle tom, v těch baterkách, takže to je naprosto super, takže to doporučuji si taky udělat za začátku, i když je to taková věc, na kterou musíte mít docela dost toho drakonia, a to přesně, pokud si to dobře pamatuju, 56 ingotů. Takže tak, dobrá, takže, vážní přátelé, pojďme se pustit do nějakého progresu, protože, vážní přátelé, minule se nám stala taková zajímavá věc, a to ta, že jsme nenašli draka. Ano, je to tak, v Endu prostě není drak. No a jak se k němu dostat? No, tohleto je
takovej bod téhle z té série, kterýho jsem se obával už od začátku, co jste mi o tom začali psát. Protože my budeme muset zabít slepici. Ano. A to ne jen tak ledajak, vážní přátelé. My budeme muset doslova umlátit klackem. Doslova si budeme muset vzít klacek a umlátit tu slepici. Podívejte, je to tady dokonce napsaný. Získejte slepičí tyčku pomocí zabití slepice tyčkou. Jo. Takže tohle to budeme muset udělat. Ale naštěstí, vážení přátelé, nebojte se. Nebojte se, protože před natáčením tohoto dílu já jsem se vydal do širokých plání, dalekých končin a širokých a dalekých vršků. Procestoval jsem svět a našel jsem ho. Ano, našel jsem ho, vážení přátelé. Že nevíte koho? Je to tak. Je to tak, vážení přátelé. Je to Božkův bratr. Ano. Našel jsem Božkova bratra. Božkova zlého bratra, který se jmenuje Zlořek. Ano, je tady. Je tady. Uvěznil jsem ho tady v tomhle tom vězení. Udělal z toho bobek. Z toho úleku. Ale ne, aby vám ho bylo líto, vážní přátelé. Zlořek totiž normálně vyvraždil celou Božkovu rodinu. Ano. A dokonce se povídá o tom, že zabil i Božka a nahradil ho zlým robotím klonem. Je to tak, vážní přátelé. Tento nevinně vypadající slepičák, ale nenechte se zmást, je to podlý padouch a musí být odstraněn z tohoto světa. Takže, vážní přátelé, při těchto okolnostech se nedá nic dělat. Je to nepřítel slepic číslo 1. To máte vlastně jako, když máte Jamesa Bonda a toho padoucha, tak je to přece jenom taky člověk a je proti lidstvu. Takže tohle to je nepřítel slepictva, Zlořek. Takže vážím přátelé, pro ty z vás, kdo mají rádi Božka a obecně slepice, teď se nedívejte. Tak, Ježišmarja, pomoc, on se brání, vážní přátelé, já vám to říkal, je to Zlořek, Ježišmarja, Ježišmarja, vážní přátelé, ne, nenecháme se zabít Zlořkem, Zlořek se brání, tohle je jeho pravá forma, Vážení přátelé, tak tohle to bylo ukrutné, urputné, já se vsadím, že vy jste mi to nevěřili, vy jste si říkali, on si to na nás vymýšlí, vážní přátelé, on si to na nás určitě vymýšlí, on jenom chce prostě zabít slepičku, ale ne, vážení přátelé. Bylo to tak, Zlořek je zlý. Tady jste to viděli. Tak, vážní přátelé, děkuju za pomoc, Jolando a Vlasíku. Já vás teďko zase šoupnu takhle sem. No, a my jsme naštěstí porazili slepičího padoucha Zlořka. Nechť je čest jeho památce, přeci jenom je to slepice, takže ho máme rádi. Ale musel být odstraněn z tohoto světa. No a to znamená, že my jsme získali chicken stick, vážní přátelé. Je to tak. No a v čem nám tahle ta slepičí tyčka pomůže? No ona nám pomůže spavnout Enderdraka. Přesně si nejsem úplně jistý, jak je to udělaný. Takhle pradávnou magii jsem ještě neskoumal. Ale nebojte se, na to přijdeme. Každopádně předtím si vybereme ještě nějaký questy. Tak kde jinde začít, než u slepic, vážení přátelé? Protože tady, podívejte na to, máme spoustu splněných slepic. A to všechny, kromě Awaken Draconium slepice. Ale jinak, tady všechny v podstatě máme dodělaný, takže to je velice značný pokrok a můžeme si za to vybrat odměny. Takže, random. Garden Cloche, super, ten se nám bude hodit. Tak, 8x upgrade speed, magické. Dobře, dobře. Tak, a co dále? Spawner Changer. Jibrďo, to zní velice zajímavě. Co pak máme dále? 3x hopper, to nikdy neuškodí. Reinforced Conversion Kit, to už jsme dostali. 2x Ender Tank, to se taky může hodit. Simple Alloy Smelter, taky super věcička, ale tu už asi máme. Torch Launcher, další do zásoby, super, torčky nám v životě nedojdou. Epic Bacon, vážní přátelé. Tak, co dále tady máme? 4x Storage Upgrade. Co dále? Basic Capacitor 4x. A Invar Hammer, super, náš starý dobrý známý. 4 drakonické jádra, super. A poslední dvě tady v tomhle samodvětví. 8 Chance Cube a Bacon, Epic Bacon, super. No a máme tady ještě jeden a to je za tohle. A to jest zase Epic Bacon, vážní přátelé. Takže tak. Takže, vážní přátelé, pojďme si uklidit tyhle ty věci, co jsme dostali. Bylo to super, ale musíme si to uklidit, takže tum tum, tadadum, tom tom,
tohle a... No to byl zlořek, vážení přátelé, to byl zlořek. A vajíčko, endstone máme ještě nějaký. Jo a ještě tady ty dvě věci. Super, tak jo, vážím přátelé, no a teďko nás čeká souboj s drakem, vážím přátelé, ale já jsem, ty brujo, jak máme v ruce ten pytel, to je dobrý. Bacha na něj, nedívám se na něj. Ale já jsem si tady vlastně z nějakého důvodu omylem minulé splet s save, takže to, jak jsme tady dělali ten laserovač na ty emeraldy, tak to já bohužel tady ještě nemám, takže mi dejte chviličku, já to střihnu a jenom si to tady dodělám, protože to jsme měli a uděláme si znova to brnění emeraldikový a pak se na něj vypravíme. Tak jo, vážní přátelé, jsem tady a máme tady atomický rekonstruktor, tak pojďme před něj hodit nějaký emeraldy, zapneme to, barabim barabum. 3, 2, 1 teď. Tak, dobrá, a z tohohle si uděláme to brnění. A já bych řekl, že budeme připraveni jít na draka. Tak, tak, tak a ještě tak. Tohle to všechno zvládneme najednou. Jo, takto a takto. A ještě takto. Poslední část našeho brnění. Tak, tohle to sundáme. Tak a už jsem nám konečně zase vidět naše očka. Tak, no a tohle to si uložíme tady někam sem. Tenhle se nemenuje Emeraldik, ale Emeradik, jsem zjistil, takže se vám omlouvám za špatné vyslovování. No a teďko, stačí, jo, to jsem nechtěl, stačí si vzít pistoli, doufám, že nám bude stačit, když tak máme meč a tak dále a tak dále. A vlastně teoreticky, počkat, hele, teď by se nám to mělo dobít, je to tak, dobíjí se to. Jo, je to nabití, dobrý. Teď nám stačí se vlastně dostat do endu a nějakým způsobem vyvolat toho draka pomocí téhle té tyčky. Já bych to zkusil tady, ale to se mi nechce riskovat. A myslím si, že k tomu budeme potřebovat ještě jednu věc a to je obsidian. Takže já si nějaký vezmu a pojďme se teďko přesunout zpátky nahoru do endu, protože tam je asi ideální příležitost a prostor na to s ním bojovat. Teda ono tam toho prostoru moc není, ale uvidíme, jak to půjde. Tak a do endu, tak teleportace, tak ještě, ono vždycky potřebujete chviličku počkat, výborně, tak už se nám to načítá, no a tady, teďko, no, kde to zvládneme, já si tady vykopu takovejhle malý prostůrek. A ono by to nemělo být problém, protože ten drak nemůže ničit bloky, takže já si myslím, že když ho spavnu tady, takže to půjde, ale vůbec netuším jak. Takže chicken stick pravým tlačítkem, a to nám nedá ani žádnou nápovědu ohledně toho, jak ho máme spavnout. Dobrá, tak pojďme si to přečíst. Ender chicken is spawned by dropping a chicken egg. Aha, jasně, takže my musíme dropnout slepičí vejce na kruh s obsidiánu s diamantovým blokem uprostřed a ten kruh s obsidiánu má být jak velký teda? A máme použít tu tyčku na to, aby jsme zničili ten její štít, takže my budeme fakt bojovat s kuřecím bosem? Ježišmarja, tady jsou ještě slepice zlejší než zlořek. No, tak tohle je zajímavý. Vážení přátelé, dejte mi chviličku, já si to vygooglím, jak velký má být ten kruh, protože to opravdu netuším. No a vypadá to, že nebudeme bojovat vyloženě s drakem, ale se slepicí. Těžko říct, já myslím, že to spavnuje draka. Ale ok, dobrá, tak mi dejte chviličku a já jsem tady hnedka zpátky. Tak, vážení přátelé, jsem tady zpátky a zkoušel jsem si ještě domů, zároveň pro ten diamant a tak dále. A udělal jsem si ještě glass bottle, protože to je vlastně ten hlavní důvod, proč jsme tady. No a tak nějak jsem googlil, co to vlastně má být. A zjistil jsem, že ten prstenec z toho obsidiánu okolo toho diamantového bloku je vlastně čtverec. ale... Jo, to se počítá taky. Každopádně, tak mi došlo, že možná budeme chtít tady trošku víc prostoru, protože jestli se nám spavne nějaký drak, tak tohle z toho bude hodně málo prostoru. Takže pojďme vzít Destruction Gadget, kde pak ho máme, tady, a
způsobit tady nějakou destrukci, třeba nahoru, já nevím, 8, jedna stačí, 5, počkat, ještě hloubka trošku větší, 13, 14 bloků třeba, tak nějak plus minus, aby jsme tady měli takovou arénička. No to je možná moc vysoký, takže zpátky. Tak a nahoru 8, to tam nám stačí asi 5. Tak, dobrý. Zase nechcem, aby nám totiž ulít, takže i když no, hele, ještě moment, počkat, vrátíme se zpátky a ještě to trošku zmenšíme, protože já chci, aby se tu trošku zasek ten Ender Drag v tom, případně. Takže nahoru dáme třeba 3 bloky. Aha. A to je ideální, vážní přátelé. Dobrý, tak jo, takže tady to trošku osvětlíme. Tak. No a tady se to stane, vážní přátelé. Tady se to stane, protože, vážní přátelé, já to udělám. Jsme připraveni spavnout Ender Draka, nebo, počkat, jak se tomu říká tady. The Mighty Ender Chicken. Já hele netuším, co se stane. Možná, že to fakt bude slepice, ale potřebujeme dračí jak, takže bych předpokládal, že to bude drak a zároveň, když jsem to googlil podle draka, tak mi to našlo tohleto. Takže tak. Jo, a my potřebujeme ještě vajíčko. Vajíčko potřebujeme. Ježiš Maria, já jsem si nevzal vajíčko. Máme tady nějaký vajíčko? Nebo nějakou slepici? Ježiš Maria, budu muset jít celou cestu zase zpátky domů. No dobře, hned jsem tady s vajíčkem. Tak je vážně, přátelé, jsem tady zpátky, vzal jsem si jich pro jistotu 6. Dobrá, a teďko, pokud je pravda to, co se povídá, a respektive pokud to na Google píšu správně, tak teďko bych měl hodit tohle vajíčko a něco se stane. Takže tak, každopádně, ještě předtím, pojďme si připravit laserovou pistoli. Máme tady meč, pistoli a brní. Doufám, že nám bude stačit. Takže, vážní přátelé, dobrá. Zlořek byl padouch, ale to, co přijde teď, bude mnohem horší, vážní přátelé. O, už se to děje, Ender Chicken se nám spavnuje. A, počkej, co? Hej, co? Ne? Hej, počkej! To je nějaký moc velký. Ne, hej, ale tak jako počkej, to je nějaký mega vejce, to jsem jako úplně nepředpokládal. What the, ježiš. Tak teď by se mohli vidět můj výraz, protože, au, to co, co to je, co to, tady, ona tam má ten štít, ježišmarja, ono tady všechno bouchá, já mám 3,5 srdíčka. Tak to jsem teda brutálně podcenil tohleto. Já doufal, že nás naše brdění ochrání, ale ty brďo, já si možná budu muset udělat nějaký lepší. Ježišmarja. Co to je za zvuky tohleto? Ona, počkat, ona ničí bloky. No tak to je super. To je super tohle, jo? Kde mighty are supposed to whack me? Whack them chicky tendies glowing bow with some chicken stick, jo? Tak, takhle nám to tady napsali, ježišmarja, ale já fakt umřu. Každopádně, ale my máme za úkol praštit tu slepici tímhle s tím, jo? Takže. Pomoc. Dobře, ale počkat, pokud se nepletu, tak já jsem tady viděl ten dech, takže neklikat na bloky, klikat do vzduchu a získáme dračí dech, super, hele. OK, du, ještě nějaký. Ne, ono se nabíjí a jde po mně. Aha! Ono střílí normálně laser. Tak, počkat. Vybereme ten dech. Tak, klikej, dokud to ne. Ne, počkat, já jsem zase udělal nějaký ty další. Tady máme drakonium, to musím sebrat. Hele, ale počkat, já bych měl jakože, jak měl zdrhnout. Tohle není dobrý, tohle není dobrý, kolik to máme? 2 Dragon's Breathy. Okay, rychle, ještě ho tam je trošku. Ne, dobře, tak nic. Ježiš, co to je ale za zvuky? Pomoc. Dobře, jak potřeba ten dračí dech, prosím. Jako já vím, že jeden mi stačí prozatím, ale... Co to je tohleto? OK. No dobrá, vážím. Tohle jsem v životě nečekal, že nás někdy čeká. Já jakožto milozník slepic tohle to schvaluju, ale... tohle to je prozatím nad naše síly. Já si budu muset udělat nějaký
dejme tomu drakonivý brnění, aby jsme vůbec odolali nějakému tomuhle z tomu náporu. Takže prozatím se tam vracet nebudeme a tenhle ten souboj nás čeká někdy do budoucna. Takže, dobrá, ale hele, máme dva dračí dechy. Což je dobrý začátek, my jsme potřebovali minimálně jeden a máme jeden navíc, takže asi tak. A pak máme ještě Ender Air botly, ale ty jsou nám úplně k prdu, protože, no, asi tak. Dobrá, takže ultimátní cíl máme potom porazit zlou velkou slepici, zlýho zložka, mega zložka, takže tak, možná, že tohle to je nějaká nová fáze zložka, který se vyvinul a bojuje proti nám, těžko říct, něco z toho. Každopádně ty brdě, tohle to bylo pro mě docela překvapení. A potom se ho teda pokusíme zabít, myslím si, že prozatím jako fakt nemáme na to ani zdaleka dobrý vybavení. Takže tak, ale pojďme se sbírat teda, co všechno potřebujeme, protože pokud si to dobře pamatuju, tak my budeme potřebovat, ne Prismarine Shard, počkat, ale asi jo, Prismarine Shard, ale potom tam byl ještě, no já se raději kouknu, my totiž potřebujeme Philosopher's Stone, tak, a na který potřebujeme tenhle ten Ender Star, a na to potřebujeme, jo, Prismarine Shard, Black Quartz, Dračí dech a Nether Staru. Takže to znamená, že ten Black Quartz nám vlastně padá ze slepic a Nether Staru jsme získali z toho vidra. Otázka je, jestli jsme ji opravdu získali, protože ono to možná bylo v tom saveu, co jsem přepsal. Tak možná budeme muset vidra zabít ještě jednou. Ještě jednou. Ne, počkat, hele, zabili jsme ho. Ale kde máme tu... kde máme tu Nether Staru? Ne, vážně. Kde máme tu Nether Staru? Kam se podělo? Kde může být? No dobře, já to najdu a hned jsem tady zpátky. Tak vážení přátelé, ať jsem ji hledal, jak jsem ji hledal, tak jsem ji prostě nenašel, takže pojďme si postavit sněhuláka, teda vidruláka a zkusíme to znovu. Takže, raz, dva a... No tak tam se mi teda zrovna dávat nechtěl. Tak pojď. Tak a ještě jednou to zkusíme. Bezva. Bezva na kaši. Do třetice všeho dobrého. Tak, dobrý, máme ho tam. Tak, dobrá, tohodle už snad porazíme. Vzhledem k tomu, že jsem ho nechal tam se hezky zaseknout, tak by to neměl být žádný problém. Takže pojď, spavni se, vybouchni, výborně, střílíme. Tram tadáda, on se nemůže nikam pohnout. Na nás nedostřelí, takže to je fajn. A jdeme na to. Tak, tohle ta pistole jako funguje, ale není až tak jako mega dobrá. Jak bych si úplně přál, ale jako funguje. Funguje na libovolnou dálku, takže tohle je úplně super. No a už to bude vážný, přátelé. Tak, máme ho. Super. Tak. A počkat, bychom ji vylevlovali. No dobrá, dobrá, výborně. Tak jo, každopádně, pojďme se teďko vrátit zpátky dolů. Tak. Čekání na smrt. Tak, pojď. A... Takto a jsme tu. Tak, teďko z toho vycraftíme toto, ze všeho, co máme, super. A teď už nám chybí jenom glowstone, redstone, diamanty, emeraldy, brilianty a tak dále, takže pojďme to dát dohromady. Redstone, jo, dobrá, tak si vezmu tady nějaký. To by taky neměl být problém, dva bloky. Takže tak, a nějaký ty diamanty, emeraldy jsou tady, nahoře. V naší farmě tady, farmičce, tak, diamanty, emeraldy, tak, a pojďme dolů, no a ještě glowstone, že jo, glowstone máme kde, glowstone náhodou, ne, dobře, glowstone bychom měli mít, máme slepici si myslím, glowstone novou, takže pojďme se mrknout sem, tak, dolů, tak, a glowstone máme tady, výborně. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, to by mělo stačit. 9. OK, dobře. Nevadí. Tak, a teď to dáme dohromady. Takže. K. Tak. A je to. Easy peasy. No a máme kámen mudrců, vážní přátelé, Philosopher's Stone. Takže to znamená, že my můžeme teďko začít předělávat Dark Matter. Pokud si uděláme zdroj uhlí, tak když tady vezmu třeba blok, tak my si z uhlí můžeme dělat další věci, takže třeba tak a tak a tak
A máme alchemical coal. Když k tomu přidáme toto a toto, tak máme Mobius fuel. A když k tomu přidáme další, tak máme Eternalis fuel. A toho potřebujeme ještě víc, ale potom budeme mít Dark Matter. Takže tohle se nám otevírá spoustu netušených možností, včetně toho, že se konečně dostáváme do módu Project E a je to první splněný quest tady v téhle z té sérii. Takže pojďme si za ní vyzvednout odměnu Water Candle. Nice. Dobrá, tak jo. Takže začínáme i tohleto, což nám do budoucna usnadní spoustu práce. No a objevili jsme nového, neskutečně silného nepřítele, vážení přátelé. Takže máme motivaci si udělat nějaký pořádný brnění a nějakou pořádnou výzbroj, aby jsme se mohli na něm pořádně vyřádit. Každopádně to už ode mě bude pro dnešní díl všechno. Pustíme se do nějakého progresu příště, každopádně dneska večer zase stream, tady na tom trošku máknem, takže přijďte. No a já se na vás budu těšit, mějte se krásně a čau čau.